pro mě, protože hostem našeho Houseboatu webu cestovatelů je legendární etnograf a cestovatel a spisovatel pan Miloslav Stingl. Pane rektore, já vás tady moc zdravím. Moc vás zdravím a musím říct, že je to poprvé od kašmíru, co dělám rozhovor na Houseboatu. Vlastně vaše příběhy s vodou, to by bylo na samostatné téma, možná i na samostatnou knížku a s plovoucími zařízeními na lodích a párnicích a podobně. To já nechám ale na později. Já bych se chtěl na začátku zeptat, vy jste poměrně uzavřený člověk a když jste svolil na to, že vznikne vaše životopisná kniha, jejímž autorem je Adam Chroust, tak se spousta lidí z vašeho okolí opravdu hodně divila a byli tak jako zvědaví, co teda na sebe pan Stingl prozradí. Pane doktore, jaké pro vás bylo to procházení se vlastně desítkami let vašeho života napříč ve společnosti Adama Chrousta? No, bylo to zajímavé a samozřejmě panu Chroustovi a panu doktoru Rusňákovi děkuju, že dali podnět ke vzniku té knihy, protože se mě vybavuje řada věcí, které jsem přirozeně během toho dlouhého života zapomněl. A protože ta knížka začíná, tedy to dílo pana Chrousta v bodu nula, tedy od mého narození až do mého nynějšího, tedy pokročilého věku, tak jsem si opravdu vybavil řadu věcí a tito dva pánové jsou velice pečliví a často se mě ptají na lokality, třeba na vesničky na ostrově Sumatra, na který samozřejmě bych jinak si nevzpomínal. Ale díky, v každém případě to bude, já bych řekl, zajímavá kniha, protože je tam 50 let dobrodružství a jako vy jste udělal knihu nebo film o panu Zikmundovi, který si velice vážím, tedy tak jako vás, tak jistě i tomu Mirkovi Zikmundovi se při tom rozhovoru s váma vybavovaly věci, na které by jinak byl v tom bohatém životě zapomněl. Já jsem měl zaplať pánbu, nebo mám zaplať pánbu, velice zajímavý život a i když třeba chodím někdy v Ohulce, tak bych hrozně rád jel teda brzo na nějakou expedici. Ta kniha, pro kterou teda pánové zvolili takový velice krásný. Takhle bude vypadat obal, já ho ukážu. To je ono. Obal k tomu musím říct, že to je ta čelenka, kterou jsem dostal od jednou indiánskou kmene spolu s českým náčelnictvím. Já to takhle dám, ať to je v pozadí. A přišlo mi, nakolik sám velice rád vedu rozhovory a obzvlášť s vámi, bych si ten rozhovor nesmírně užil, tak ale několikrát v životě jsem už měl tu čest a došel jsem k tomu, že vlastně dnes nejpovolanějšími lidmi, kteří by s vámi ten rozhovor mohli vést, jsou právě ti, kteří stáli a stojí u zrodu té vaší cestopisné knihy, protože ta důvěra, která mezi vámi a jimi musela vzniknout, je prostě úplně jiná a ta vzájemná znalost životu je úplně jiná, než jakou bych mohl disponovat já. Takže teď udělám, já tomu říkám pracovně, salto mortale a pozvu Adama Chrousta, aby si sedl sem a Štěpána Rusňáka. Štěpáne, já ti tady předám mikrofon. Prosím, sedni si, zapojím tě, zadrátuji. O jedno níž, jestli můžu já. A pánové, je to na vás. Tak pane doktore, my když jsme spolu začali pracovat na vaší biografii, tak jsem si uvědomil jednu věc, že je opravdu propastný rozdíl mezi tím, jaký má člověk mediální obraz a tím, jaký skutečně je. A mě by zajímalo, jestli byste mohl divákům říct, jaký si myslíte, že u vás je ten největší rozdíl mezi tou mediální fikcí, tak jak vás vnímají vaši čtenáři, a mezi tou realitou, mezi takovou tou skrytou stránkou pana doktora Stingla. No, tohle je otázka dosti složitá, jo. Takže se odpovídá, když nevíte, co říct, jo. Ale já jsem ved nesporně velice dobrodružný život a velice zajímavý život, za který jsem osudu nebo pánu Bohu nebo někomu vděčný. Ale sám, jako vždycky, radši jsem druhý nebo třetí vzadu a při jednom rozhovoru pro naši československou televizi o mě můj syn, který sám hodně cestuje, řekl, že jsem osamělej vlk, to zní velice literárně, ale tak je to asi pravda. Já vlastně jsem cestoval sám a jsem raději
tedy v pozadí. A vy jste samozřejmě etnolog, jste cestovatel, jste spisovatel a diváci asi ví, že jste napsal 42 knih, které vyšly v nákladu 17 milionů výtisků, takže jste suverénně nejprodávanější český autor všech dob. A mě by zajímalo, jestli existuje ještě vůbec nějaký téma, který jste literárně nespracoval, protože ten záběr 42 nebo 43 knih, tak už možná jste vyčerpal veškerý témata, který jste chtěl nějakým způsobem literárně zpracovat. No, popravdě řečeno, mám v hlavě ještě několik nápadů, ale člověk nemá říkat hop, dokud nepřeskočí, ale ty velký témata mýho života, což kdybych to měl říct geograficky, byla na jedné straně Amerika, nebo zejména Latinská Amerika, a na druhé straně Oceánie, tak ty jsem zpracoval, zejména tu Oceánii, kde se mě podařilo udělat tu tetralogii, že 4 samostatné díly o jedné části světa, která je nesporně poměrně málo známá, Mikronésie, a pan doktor Rusňák, který sedí po mé levé ruce, tak dostal asi před týdnem, pokud si pamatuju, z ostrova Ponape od, řekněme, místního náčelníka mail, nebo co to bylo, kde ukládají moji knížku do jediné knihovny, který tento stát mikronéský má, a to člověka těší, jo? A asi před měsíc se mě naopak přišlo z jiného tichomorského státu, teda ze státu Palau, nejvyšší státní vyznamenání, který bohužel tady není spojené s žádnou finanční odměnou. Poslali mi teda krabici takových sušenek palauských, ale mám doma v šuplíku, mám opravdu jako dopis od prezidenta Palauské republiky a s tím, že mě udělují největší vyznamenání. Čili možná bych měl říct, že kdybych dostal otázku, jestli bych se chtěl někam vracet, no tak bych chtěl jako do toho Tichomoří, a můj tajný plán, není už tajný plán, když to řeknu takhle otevřeně a laskavým divákům a panu režiséru Horkýmu, já bych docela rád jel znova na Novou Gvineu, protože tam je těch 800 etnik, nebo kmenů budeme říkat, který mluví 800 jazyky, a tam skutečně i pro etnologa jsou ještě místa, kde ještě někdy žádný, dokonce ani žádný běroch třeba nebyl, a kde bych tedy mohl, protože konec konců jsem byl i, to znívil jako velké slovo, vědec, pracoval jsem v Akademii věd, tam se předpokládalo, že v Akademii věd, jak jméno ukazuje, pracují vědci. Tak co bych teď chtěl, tak bych chtěl teďka jako sednout do letadla a odletět na Novou Gvineu a jít navštívit Papuánce. Já teďka trošku odbočím. Když jsme se zabývali vaším dětstvím a v biografii jsme se věnovali, řekněme, prvním 15-20 letům vašeho života, tak mě neuvěřitelně zaujalo, jaký jste vedl život jako mladý chlapec, jako mezi, řekněme, 10-15 lety. Protože už tehdy se projevilo vaše nadání na jazyky a v 10 letech tak jste uměl anglicky, rusky, španělsky, trošku italsky. Ve 12 letech tak jste se začal učit maorštinu, ano, takže jste asi nebyl úplně takový běžný chlapec, který vyrůstal v Bílině nebo mezi svými vrstevníky. A mě by zajímalo, jestli když se ohlédnete zpátky, tak jestli si myslíte, že jste vyrostl opravdu na úroveň svého maximálního potenciálu. Jestli si myslíte, že tehdy ty základy byly natolik silný, že jste opravdu dokázal všechno, co jste si předeslal, a nebo ještě někde je nějaká mezera něčeho, co byste ještě chtěl dohnat. Nebo co už se třeba dohnat nedá? No, tak mně už je samozřejmě víc než 10 nebo 12 roku, to otevřeně přiznávám. Já bych, protože mě kromě jiného baví i ty jazyky, a tady celá ta společnost, která tady sedí, například mluví velice dobře španělsky, tak já bych se rád naučil nějaký ten papuánský jazyk další, a
Ale já se vrátím k tomu dětství. Je takový řečení, které je, myslím, francouzský, že tu, všechno, a to budu říkat česky, všechno, co jsem ze svého dětství. Mm-hmm. A já jsem měl teda to velké štěstí, že jsem měl rodiče, kteří jako měli pro tohle pochopení, pro tyhle mi jako zcela jako neobvyklý zájmy. A v 9 letech mě věnovali takový atlas, který jsem si se bohužel někde zanedbal, ale ten byl opravdu velice detailní a měl i asi 100 stránkou textovou část. Bylo to tedy bohužel v němčině, ale já jsem jako uměl docela dobře německy jako kluk, takže jsem bydleli jsme, tatínek dělal na dolech v pohraničí. A to byla taková ta základní inspirace. A na základě toho atlasu jsem si vyrobil v 10 letech plán cesty kolem světa. A tu cestu podle toho plánu, to jsem ztratil to asi před 5 lety, ten papírek, na tom papírku jsem si skutečně naplánoval cestu kolem světa a pak jsem jednu z těch cest kolem světa jsem podle tohohle plánu realizoval, jenom jsem tehdy neuvědomil si jednu věc, že bylo plánované, že třeba z Tokia na Havaj pojedu lodí. Že? V té době nebylo ještě, se nepředpokládalo, že by se dalo létat na velké vzdálenosti. Ale tu cestu jsem s takové nostalgie za ztraceným mládím, jsem tuhle cestu podle tohoto plánu svýho vykonal. A taková zajímavost, na kterou jsme přišli úplnou náhodou, kdy jsme procházeli váš archív a snažili jsme se ještě něco vykutat na vás, jako na mladého chlapce, tak byla příhoda z roku 1948, na kterou si určitě vzpomínáte. Tuším, že to bylo krátce po vítězném komunistickém únoru, kdy vám zaklepalo na dveře několik policistů v dlouhých kožených kabátech a odvedli si vás na policii, protože jste se namočil s nějakými kamarády z gymnázia do průšvihu, protože jste distribuovali protistátní letáky. A tam to asi bylo trošku na hraně, pokud se nepletu, tak protože vám těsně ještě nebylo 18 let, tak jste unikli jenom s nějakými tresty, až snad o 2 roky později, tak proběhl soud a dostali jste podmíněné tresty. Pronásledovalo vás tohleto někdy v budoucnu, že jste se třeba hlásil na školu a někdo vám v komisi řekl, tehdy a tehdy si měl tenhle problém, nebo když jste se hlásil do zaměstnání, a nebo to bylo úplně zapomenutý a vlastně měl jste v tomhletom štěstí? No já jsem měl takhle, za první jsem byl odsouzen, takže jsem vlastně kriminálník, jo. Na druhou stranu si myslím, že protikomunistická činnost už by mě teďka nějak nedělala takovou špatnou pověst, ale měl jsem jedno štěstí. Ten soud proběh v Karlových Varech, ale já jsem studoval v Praze. A protože existoval neuvěřitelný bordel, tak v Karlových Varech jsem byl ten kriminálník, ale v Praze jsem studoval mezinárodní právo a chtěli mě poslat jako vyslance do nějaké latinskoamerické země. A v podstatě na to se nikdy tyhle dvě věci se nikdy jako nesetkaly. Setkaly se jenom jednou. Byl, a to už jsem byl na vysoké škole, byl zájezd do Francie, do Paříže a na Korziku. A já jsem se naučil prvorepublikového průvodce po Paříži a po těch 250, já mám docela novou, jsem měl docela dobrou paměť, jsem se naučil slovo za slovem tu Paříž, Korziku, ještě tam byla Côte d'Azur, francouzská riviera. No a odjezd byl od hlavního nádraží a teď jsme se tam všichni, já jsem to zaplatil předem, teď jsme se tam všichni o tom nádraží sešli a opět tam přišli dva pánové v dlouhých šatech, v dlouhých kabátech a říkali, tak všichni odjedou, ale soudruh Stingl, a to ještě bylo to paradox, že mě řekli, soudruh Stingl nikam nesmí. Ty prachy jsem nedostal zpátky, to mě nemrzelo, ale do dneška by mě zajímalo, kdo byl ten dobrák, který se za mě přimluvil, abych do té Francie nejezdil. A to, co vám odepřou, tak to potom celý život, jako máte pocit takovej rány, takže já jsem asi 10krát jel na Korziku, vlastně proto, protože mě to kdysi
odepřeli, navíc Korzika, Francouzi ji říkají Île de Beauté, ostrov krásy. Korzika je jako velice krásná. Ale tak to byla vlastně reakce na to, na ten můj kriminální čin v uvozovkách. No ale jste si to všechno později vynahradil, protože už v 50. letech tak jste mi říkal, že jste procestoval jste Albánii, procestoval jste Čínu, Benátky, podíval jste se i na sever Afriky, do Tuniska a do Alžíru, ale od 60. let už jste začal podnikat velké cesty. A vy jste se na vašich cestách, kdy jste v zahraničí strávil více než 20 let svého života, tak jste se setkal s velmi zajímavými osobnostmi. A jenom namátkou to byl například Fidel Castro, s kterým jste osobně mluvil v roce 1962 na Kubě, v době kubánské krize. Mluvil jste, nebo setkal jste se ve Spojených státech s Wernerem von Braunem, slavným raketovým vědcem německého původu. Vaším kamarádem nebo přítelem tak byl toňský král Taufahautupou IV. Setkal jste se na Zapřenou ze 14. s jeho svatostí Dalajlámou. Vaším kamarádem je Erich von Däniken. Dá se říct, kdo z těch lidí, z těch zajímavých osobností, které jste potkal na svých cestách, ve vás zanechal největší stopu? No já bych asi měl říct první, že v té vaší knize o těchto pánech bude zmínka o těch setkáních, protože těm, řekněme, největší dobrodružství je dobrodružství setkat se zajímavým, já bych dal ještě přednost, s dobrým člověkem. Ale samozřejmě třeba díky panu doktoru Rusňákovi, Rudovi Švaříčkovi, byl v Praze Erich von Däniken, že jo? A s tím Erichem von Dänikenem jsem dvakrát cestoval po Oceánii. To byla jistě nesporně zajímavá osoba. Abych měl klasifikovat ty, který byl jako nejzajímavější nebo nejlepší, to nevím, ale třeba jako 40-letý kluk, a jako první člověk z východního bloku, který se setkal teda na Zapřenou s jeho svatostí a Dalajlámu, to bylo docela zajímavé, protože takových toho typu lidí mnoho na světě neexistuje. Že? Ale setkával jsem se i s jinými lidmi, já jsem měl štěstí, že v tom roce 68 a 67, kdy došlo k takové veliké oblevě, tak jsem se dostal, kromě mnoha jiných zemí, jsem byl delší čas v Americe. A tam jsem potkal nejenom toho Wernera von Brauna, že jo, což je jistě významná osobnost, i když to byl nacista, tedy člověk, proti který mám zásadní odpor, ale potkal jsem v New Yorku díky takové instituce, která se jmenuje Research Institute for the Study of Man, výzkumný ústup pro studium člověka, tak tam jsem se setkal s několika nesmírně zajímavými lidmi z takové té New Yorkské elity. Lidmi bohatými, ale s ohromnými jako zájmy, řekněme i vědeckými. A vy jste, nebo taková velmi charakteristická věc pro vás, a jak už jste zmiňoval, tak vám to i řekl váš syn, že jste byl takový vlk samotář, tak bylo to, že jste byl hodně solista na cestách, že jste cestoval sám, nikdy jste neměl nějakého velkého parťáka, s kterým byste udělal nějaké zahraniční cesty, kromě toho, že jste dvakrát byl na cestách s Erichem von Dänikenem. Dal by se říct, v čem jste solista a v čem jste týmový hráč? Protože třeba jako vědec, tak jste musel být trošku týmový hráč. Musel jste spolupracovat s různými univerzitami, s profesory ze zahraničí. Ale jestli by se to tak dalo vyvážit? Že víme, že Miloslav Stingl je solista v cestování a týmový hráč ve vědecké práci. A je tam ještě něco dalšího? Ne, tohle je pravda. Já jsem, řekněme, solový hráč, ale kdybych jel na expedici s panem Petrem Horkým nebo Miroslavem Náplavou, tak jim chci být. Chci jim být, neříkám, že budu, ale chci jim být dobrým parťákem. Jo. To, já bych řekl, že to není pohlavní nemoc být solista. Jo. To jenom prostě, tak jsem se nějak narodil, ale
musím říct znovu Bohu děkuju, protože třeba naši dva cestovatele, kterých si velice vážím, Hanzela a Zikmund, tak když se jednomu něco přihodilo, tak tam byl ten druhý, který mu mohl pomoct. Mně stačilo, abych si vymknul nohu někde tamhle na Vanuatu a prostě nebude tam nikdo, kdo mě pomůže. Když jsem jezdil sám, tak například mě hrozilo v těch časech, které naštěstí už nejsou, že třeba ztratím pas. A kdybych ztratil ten pas a nebyl tam se mnou ten parťák, ten třeba Štěpán nebo Adam nebo Petr, a nezaručil se za mě nebo nezavolal za mě, tak jsem se třeba nikdy nevrátil domů. Čili já si myslím, že jsem při těch cestách měl ještě jedno, že jsem měl štěstí. Štěstí to je nedefinovatelný fenomén. Jo, ze slavného českého filmu se říká, co je štěstí? Štěstí je muška jenom zlatá. No to může být pravda, že je muška jenom zlatá, ale já jsem opravdu nepotřeboval mušku zlatou, já jsem potřeboval mít štěstí. A tu nohu jsem si nezlomil, zatímco Štěpánovi se to povedlo v Praze. A já ani v Tichomoří jsem jako prostě, no a v podstatě snad kromě jedné slabé malárie, a to ani nevím, jestli byla malárie, jsem vlastně všech těch 20 roků i zdravotně překonal. Že? Štěpán se hlásil, měl k tomu nějakou otázku. Před námi leží hotový rukopis téhleté nádherné knihy a dozvíráme se tedy střípky z vašeho života, které jsme předtím nikdy neslyšeli. Odhalujeme tady zajímavé příběhy, které už za několik měsíců si budou mít možnost čtenáři přečíst. A zpracovat takhle zajímavý životopis a takové obrovské celoživotní dílo s takovým přesahem, tak o to jistě usilovala řada lidí, ale vy jste se nakonec rozhodl pro Adama Chrousta a moje otázka je, čím si získal vaši důvěru? Čím byl výjimečný v té řadě lidí, kteří usilovali o to sepsat váš životopis, opublikovat ho? Bylo to tím, že vás napsal během studia historie diplomovou práci, případně proč jste se rozhodl pro čerstvého absolventa univerzity a ne třeba nějakého prověřeného profesionála, který má s psaním biografií daleko větší zkušenosti? Tak to si poslechnu. Musím říct, že vděčím nejenom Adamovi, ale i Štěpánovi, panu doktoru Rusňákovi. Já jsem skutečně dostal několik nabídek, konkrétně si pamatuju jednu studentku, jedno nakladatelství dokonce jako si mě dalo do plánu biografii, ale v první řadě je Adam Chrous, tak jako třeba autor tohohle pořadu, pan Petr Horký, je mě osobně sympatický. A za druhý jsem teda četl, ale to bych možná měl říct na prvním místě, jsem četl jeho diplomovou práci a tam má 165 stránek a ta byla tak velice detailní, že jsem sám o sobě řadou věcí, to říkám znova, dozvěděl, který jsem už zapomněl. No a kromě toho jsme měli možnost se setkat, já pamatuju první setkání, protože ta diplomka byla a pan magistr Chrous studoval v Brně. To první setkání bylo, pokud se pamatuju, v Brně. A prostě kladl mě otázky takového druhu, že jsem viděl, že je to kvalifikovaný tazatel a ještě dnes, kdy už je knížka hotová, měla být, řekněme, v říjnu, že jo, a bude se asi jmenovat Stingl velice jednoduše, tak on mě každý večer telefonuje a klade mě tak velice detailní otázky, že já opravdu díky němu procházím celým svým životem a to, jak jsem říkal, tu vesničku na Sumatře, tak on prostě má zřejmě před sebou rozložený atlas, nebo to má na internetu, ale klade mě tak konkrétní geografický a historický dotazy, že je vlastně škoda, že se věnuje historii, protože jeho by mohla používat třeba nějaká špionážní služba, protože člověk, který má takhle detailní smysl, jo, tak ten by byl pro nějaký CIA nebo nějaký takový organizace s zlatým pokladem. Jo? Tak uvidíme, jaký nabídky přijdou v budoucnu. A jeho jistě zase na druhou stranu překvapilo to, že vy po 50 letech, tak jste díky vaší fenomenální paměti schopen nejenom
přesně popsat jméno těch lokalit a trasy, které jste projížděl, ale pamatujete si třeba čísla pokojů, ve kterých jste spal, nebo čísla letů a přesné ceny těch letenek. A tady je otázka na místě, která by měla směřovat k Adamovi. Jak se tobě, Adame, s panem doktorem spolupracovalo? Protože my sedíme v místě, kde byl sestříhán dokument u panu Zikmundovi a Hanzelka se Zikmundem, tak byli prostulí systematici a archiváři, kteří nešli nikdy spát, dokud přesně nenapsali deník, přesně nezařadili konkrétní fotografii s detailním popisem do svého archivu a po Zikmundově případě 85 letech, tak jsou schopni naprosto detailně dohledat každý moment. Jaká byla spolupráce s panem doktorem? Tak vůbec spolupráce s vámi, pane doktore, byla velká výzva od začátku, protože já jsem taky tak trošku systematik a když jsem se o vás snažil zjistit nějaké informace už v době, kdy jsem psal o vás diplomovou práci na přelomu roku 2012-2013, tak jsem vlastně zjistil, že spoustu věcí o vás vůbec nikde v tom veřejném prostoru není. A překvapilo mě, že největší cestovatel východního bloku, Miloslav Stingl, jeden z vůbec největších cestovatelů, který tahle země kdy měla, tak o něm nevznikla žádná publikace. Nikdo vlastně neví, jaký žil osobní život, kde cestoval, kdy cestoval. Takže mě to zaujalo hnedka na začátku. A bojovali jsme samozřejmě s archivními materiály, protože pan doktor opravdu cestoval až snad do roku 2010, když jste udělal, pokud se nepletu, poslední velkou cestu. Takže až někdy do svých 80 let, tak jste byl pořád na cestách. Takže jste svůj archiv budoval velmi živelně a neměli jsme možnost čáhnout do poličky a podívat se, co jste dělal v roce 1972, někdy třeba v květnu, v červnu. Ale opravdu jsme museli projít celý ten váš život den za dnem nebo rok za rokem. A jedna z věcí, která si myslím, že se nám povedla a která pro čtenáře bude velmi zajímavá, tak je váš osobní život, který v té knize vlastně vůbec poprvé bude tak trošku objasněn a osvětlen. A jedna z věcí, která mě potěšila, že jste mi svěřil a že jste souhlasil s tím, že bude v knize, tak se týká vlastně vašeho rodinného života. A spoustu cestovatelů u nás i v zahraničí tak řeší takovou tu těžkou otázku. Jak skloubit život cestovatele s životem rodinným doma? Protože, jak jste sám říkal, tak život cestovatele je velmi podobný životu námořníka. Když je člověk v zahraničí, tak nemůže být doma. Našel jste nějaký recept nebo je něco, co byste poradil těm současným cestovatelům, kteří toto řeší právě teď? A jak se s tímhle popasovat? No, ona je trošku otázka, jestli se s tím dá vůbec popasovat. Protože nemůžu být jedním dackem na dvou svatbách. Prostě tohle, snad se to, varianty jsou dvě. Najít si partnera životního, který proto má nějakým způsobem pochopení, nebo tomu dokonce fandí. A nebo teda zůstat sám. Já bydlím nedaleko místa, kde má sídlo Česká námořní plavba. Shodou okolností teďka sedíme na břehu Vltavy. A tam na rohu je hospůdka, kam chodí ty naši námořníci. A ty si vyprávějí, je to velice krásný poslouchat, jak oni povídají, jak tamhle ve Fort de France na Martiniku, tam je jedna pěkná kočka a ten druhý říká, no s tou já už jsem taky spal, jo. A vy víte, která to je, protože jste tam byl taky na Papuinový Gvinej. No já jsem byl ten první samozřejmě, jo. Ale všichni tyhle, já jim teda nechci ubližovat, ale údajně 90% z nich prostě je rozvedený. Protože tady prostě to nelze skloubit, jo. Bývalo to tak, že my jsme měli poměrně velkou 14 lodí, což bylo na vnitrozemský stát, poměrně velká flotila. A bývalo to tak, že ty námořníci byli 11 měsíců nebo 10 měsíců na moři a pak byli 2 měsíci doma. Splodili dítě a když přijeli po těch 10 měsíci znovu, tak najednou teda viděli svého potomka. Ale jistě to není způsob života, který by, já bych řekl, přál rodinnému života. Radu na to prostě nemám. Já jsem jako cestoval celý život.
ten život byl nesmírně zajímavý, nebo nadále je nesmírně zajímavý. Já jsem říkal, že bych chtěl jet, i když chodím s Hůlkou, že bych chtěl jet na podzim, na Papunovou Gvineu, ale mám pocit, já bych řekl viny vůči svým blízkým. A to i takovej, že třeba v den, kdy umřel můj tatínek, tak jsem mu nemohl jít na pohřeb. A to jsou věci, které se budu vždycky nějak obviňovat. Mm-hmm. Ale prostě tenhle způsob života je prostě takovej, že jo. Dneska je samozřejmě, teď zmíním ty pány, u knih jsem na návštěvě, a kteří mají houseboat na Vltavě, ti mají auto v Jižní Africe a odletí se na měsíc, jestli tak říkám, nebo na 2 měsíce v Jižní Afriky. No to bych řekl, to je únosný. Ale v době toho mého vrcholného cestování, když mi bylo 40 nebo 30, tak prostě jsem odjel a byl jsem třeba 2 roky pryč. Čili na tohle asi žádnou radu nemám, že jo. A vy jste potom už v 90. letech, nebo už i po roce 2000, tak už jste doma trávil trošku víc času. Dalo se v tu dobu dohnat něco trošku, co jste zameškal v těch 70. a 80. letech s rodinou? No snažím se, ale jako tomu synkovi nebudou dneska 3 roky, že jo, když je mu, já nevím, x roku, že jo. Čili tohle je, abych tak řekl, věčná otázka pro lidi mého typu, která je v podstatě neřešitelná, že jo. Ale ty jsi strávil na přípravě rukopisu 1000 hodin. Patříš mezi lidi, kteří teď mají asi největší vhled do života pana doktora, a určitě jsi musel díky své práci a studiu archivu a stovkami hodin rozhovorů přímo s panem doktorem vypozorovat nějaké vlastnosti a skutečnosti, které nebyly náhodou, které on aplikoval ve svém životě, díky kterým tak získal výhodu a mohl opublikovat to obrovské množství knih, procestovat takový kus světa v době, kdy to absolutně nepřipadlo možné lidem, kteří nebyli v propojení s bývalým režimem. Co ty považuješ za ty mimořádné vlastnosti pana doktora Stingla, které, díky kterým dosáhl takového vyhlasu? Tak já bych asi vypíchl jednu vlastnost, kterou možná spoustu lidí vnímá jako přirozenou na panu doktorovi. Ale mě velmi zaujalo a všiml jsem si toho hnedka, když jsme se setkali, a dokazujete to na všech přednáškách, že jste neuvěřitelný diplomat. Že už v dobách, kdy jste začínal cestovat, tak jste měl perfektně zvládlou mezilidskou komunikaci. Naprosto špičkovým způsobem jste se dokázal samozřejmě dohovořit mnoha jazyky, což vám otevíralo na cestách všemožné dveře, které by běžným lidem zůstaly uzavřeny. A dokázal jste si získat důvěru lidí, se kterými jste se chtěl setkat, se kterými jste chtěl spolupracovat, od diplomatů, přes politiky, přes podnikatele, přes právníky, i přes etnika, které jste potkával v džungli, kde jste samozřejmě nemohl přijít do džungle mezi potomky lidojedů jako nepřítel, takže jste se tam dokázal perfektně uvést. Takže to se mi zdá jako jedna z klíčových vlastností u pana doktora, že to je perfektní diplomat, že si pamatuje to, co mu říkal člověk před rokem, před 2 lety, vždycky hezky pochválí, a že má naprosto fenomenální přehled nad tím, co se děje v jeho okolí. A určitým takovým velkým zlomem při psaní knihy tak byl objev velkého archivu, který pan doktor poskytnul. Co se poté změnilo? Poté, co jsme kromě přímých rozhovorů měli přístup i k velké odborné knihovně, ke korespondenci, k rukopisům knih a dalším zajímavostem.
Tak my jsme na začátku věděli, že jste, pane doktore, necestoval jako většina Čechů s baťuškem na zádech, ale že jste vždycky byl perfektně upraven, měl jste kvádro, motýlka nebo kravatu. Líbí se mi, že jsme našli fotografii, kdy v roce 1974 jste byl v jednu chvíli u Dalajlamy, a máme fotografii, kde jste v obleku a přesně v tom stejném obleku jste za 3 týdny u kráteru Ngorongoro, kde si tam povídáte s těmi původními obyvateli a je to úžasný, když se nám to podařilo dát takhle do té časové osy, že vlastně i tohle nám z toho vyplynulo. A vy jste necestoval tedy s batohem, ale cestoval jste s obřími lodními kufry. A mě moc potěšilo, že jste nám řekl, že jste nám dal ten souhlas. Vy se takhle škodolibě smějete, protože jste nám dal souhlas s tím, že můžeme rozbalit vašich 250 neotevřených cestovních kufrů a 150 krabic etnografického materiálu. Dokázal byste posluchačům nebo lidem, kteří nás teďka sledují, říct, proč jste zvolil tenhle druh cestování, že jste si na každou cestu koupil 2-3 obrovské lodní kufry a vrátil jste se třeba z 6 ze 7, které vám ještě chodili postupně domů, a často i vaše žena, když už jste byl na další cestě, tak ještě jezdila na ruzyňské letiště pro další kufry. Tedy proč, to vlastně nevím, to se tak nějaké. Já bych řekl, nebyl v tom záměr, že jste... Ne, nebyl v tom záměr, ale kufru jsem schromáždil neuvěřitelné množství. A z toho by se dalo udělat muzeum a kufru. Mohl bych teda založit muzeum kufru, jo. A shodou okolností jsem si včera vzpomínal, protože včera běžel na televizi film o Islandu. A tak jsem si vzpomněl, že 5 minut po příjezdu na Island jsem si koupil islandský kufr. Tak ty kufry byly absolutně ze všech koutů světa. Zdaleka největší kufr, který měřil asi 2,5 metru, jsem si koupil v Hudejdě, to je v severním Jemenu. A ten bohužel nevím kde, ale to by bylo opravdu, protože snad můžu prozradit, že připravujete výstavu o mně. A to by byl asi nejzajímavější exponát, protože ten kufr vypadal jako rakev, byl tedy asi 2,5 metru dlouhý, byl květovaný a jakým způsobem jsem ho dopravil do republiky, to je mě tedy do dneška záhadou. A moc mě mrzí, že ten jaksi... Takže jeden kufr nám chybí, Štěpáne. Ano, ale ten by se vám možná ani do bytu nevešel, jo, protože to vypadalo to jako rakev, jo, ale byl tedy ze severního Jemenu. My jsme teď ve fázi, pane doktore, kde je odevzdaný rukopis, kdy právě doprobíráme ještě sbírku vašich několika desítek tisíc fotografií, které jste na cestách pořídil, přivezl, budeme je digitalizovat, budeme připravovat obrazovou přílohu. A co teď bude následovat, Adame, co nás ještě čeká předtím, než odevzdáme do nakladatelství Jota koncem září kompletní rukopis? Tak my ještě připravíme fotografii s fotografickou přílohou s popiskami, doděláme velkou mapu světa, kde budou zaznačené všechny vaše cesty. S Petrem Horkým tak připravíme ještě DVDčko do knihy. Ale pane doktore, nás už trošku tlačí čas, budeme muset končit. Já mám na vás ještě připravenou poslední otázku. A mě by zajímalo, jestli byste se mohl pokusit stručně zhrnout zkušenost vašeho života jako poselství pro každého, kdo by vám byl ochoten naslouchat. No, to základní poselství je zjištění, že lidi na světě jsou dobrý, že všude jsou stejní. To, co pan doktor Rusňák převzal a dal na mou kartičku, to, že nade všechny národy je lidství, tak to lidství je opravdu v každém z nás. Já mám prostě z lidí, z obyvatel této planety, mám velice pozitivní dojem. A protože je zatím 80 roků života a 20 roků cest, tak bych se pod takovýto humánní prohlášení bych se podepsal. A ještě snad bych měl říct, jako u nás hlasatelem humanismu byl asi největší Čech, kterýho jsme měli, Tomáš Garrigue Masaryk. A prostě, mým základním zjištěním je, že lidi jsou dobrý. Jo? Tak pane doktore, já bych vám chtěl jménem Štěpána Petra Horkýho, samozřejmě sebe a všech diváků poděkovat, že jste se na nás dneska udělal čas, že jsme mohli s vámi strávit příjemných pár minut.
a doufám, že se divákům i vám bude líbit vaše biografie a že se spolu někdy brzo setkáme na nějakým dalším cestovatelským festivalu, kde budete hovořit o svých celoživotních zkušenostech cestování. No, já všem velice děkuju a samozřejmě knížku, která má tak jednoduchý název Stingl a kterou napsal Adam Kraus, tak přeju scénářům, aby se jim líbila a zaujala je.